Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responzitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a dneska to bude opět NDRT a bude to opět s osmičkovým Italem. Z nějakého důvodu možná je tady ten stroj trošičku ne úplně dobře vybalancovaný, protože tohle to už je druhá bitva, která mi přišla od vás, od diváků, a to druhá 6000ová bitva s tím single shot dílem. Což je hrozně zajímavý. Ještě se mi nikdy nestalo, mimo Charioteera, což je linie samozřejmě na shitbarnu, kdy opravdu Charioteer byl těžce broken. Od té doby se mi nestalo, že by mi někdo poslal tolik dobrých 5, 5,5, 6 tisíc bitev, jako právě s tady tou osmičkou. SMVCC 64. A to právě všechno s tím jednoraným dělem, což asi trošičku tím pádem jako podtrhuje to, co jsem řekl v té recenzi nebo v tom videu na ten stroj, nebo na tom streamu, nebo prostě kde jsem vám doporučoval, že je lepší na tomhle stroji vozit tu jednoránku právě oproti tomu autoreloaderu, na rozdíl od té sedmičky, kde je na té sedmičce podle mě ten autoreloader zase lepší. Je to dáno právě díky tomu, že máte 410 alfu a máte tady to číslíčko 8,4 sekundy reload. Jinak tady Kapík, který je samozřejmě hlavní hvězdou tady toho dne, nebo tady té bitvy, tak má zatím celkem jako štěstí na halus rány. A ještě jedna věc, má celkem štěstí na halus rány, trefil jako celkem nedoměřeně turetu toho Emila a tady jako po druhý teďka taky. Další hrozně silná stránka tohle stroje, která vlastně dělá podle mě, nebo já nevím proč, ale máte 11 stupňů deprese. Máte 11 stupňů deprese na osmičce a minus 13 stupňů deprese na devítce. Což jsou největší deprese ze hry mimo STBčko, který dostalo v patchi 9.1 tak 11 stupňů deprese. Ale jsou to největší deprese od tieru 7 vejš. Na tieru 7 má 15 stupňů Sturer, Emil na 6. Dicker Max, nějaký low tiery mají víc, ale na high tierech. To znamená, vy můžete jako bohové píkovat takhle přes horizonty. Máte celkem slušný armor. Hodně tanků si s tím armorem poradí jedině, když nabije goldy, některý low tiery ani tak. Vana je samozřejmě weak spot, takže tam se snažte měřit tadyhle. Kapík samozřejmě gratuluje jeho jako teammateům, který se stakli ve městě. Tohle to se mi taky stává velmi často. Nějaký moje dvě top tier heaviny jedou do města a tam dostanu steam roll od celého enemy týmu, který taky jede do města, což se dřív před spojením serverům nestávalo takřka vůbec. Ta meta je opravdu taková prapodivná, všichni jezdí všude, je to takový zvláštní. Každopádně tadyhle přichází obrovská smůla, to tady ten low roll na tu Isunu. 105-2, který prostě zbylo jedno HPčko, což je teda těžce unlucky. Tohle to mohl být kill pro Kapíka. Už teďka má 15 damage a má tady ohromně, hrozně moc HPček. A ty HPčka jsou tak jako úplně se nabídí. Tady přijde další rána, celkem no scope, bez doměření, krásně trefil Vanu TTS 5. Teďka tady přes sidescrap se bude snažit baitnout ránu, bohužel přeuhloval a dostal TTS 5 ránu. Je to taky daný tím, utopil se tým Emil, enemy týmu. Což je škoda, protože kdyby se ten Emil neutopil, tak ten Emil je 18 nebo 19 HPček, který by mohl Kapík případně ještě nějakým způsobem sfarmit. Což je celkem vtipný, vzhledem k tomu, kolik bude mít damage a že se jim utopil celý jeden high tier tank. A je trošku zbytečná rána. No ale možná Kapík by měl začít pomalinku řešit tady tu 32 s tím tigrem, ale rozhodl se, že na té levé straně tadyhle je méně HPček, proto dává ránu tomu Semoventu. Ta T44 byla one shot, takže s tou by neměl být problém si poradit. Semovente má pravděpodobně zásobníkový dělo, nebo si dal low roll. Teďka se nejsem úplně jistý, ale jestli má zásobníkový dělo,
respektive ten autoreloader. Tak by bylo teďka fajn si dát pozor a nenechat se odchytit, protože to by kamík umřel. A opět trošku špatná rána. Co se aimu týče, tady se určitě mohl dát záležet víc, každopádně ten tygr mu tam najíždí. Takhle tohle to byla zase smůla v RNG, tohle to byla celkem dobře zamířená rána na track. A bohužel ta rána letěla úplně jinam, než by měla. Takže kapík má 3k damage, je to aktuálně 3v4. Možná, kdyby ten Emil se neutopil, tak by to měl kapík jednodušší. Ale podle mě by to jako bylo úplně jedno, protože tomu tygrovi dávám prostě amorek za full HP, což samozřejmě zlepšuje tady tu bitvu značným způsobem. Je to teďka 2v3, 32 najíždí, kapík dává ránu. Bohužel se nestihl otočit, 32 probí kapíkovo bok. Kapík nevozí adrenalin, vozí tam engine boost, který mu teďka možná klidně věřil by, že mu pomohl se rychle zaviglovat, aby ho neprobila ta 32. 32 bouncuje APčkem kopulku, takže kapík tady řeší tu T32. Už má 5900 damage, 2k nabouncováno 2 killy a zbývá ještě to Semovente a ta T44. Takže dává Semoventu ránu. Tady to Hčko byla pravděpodobně, to byl prostě překlep. On podle mě zapomněl, že tam to Hčko má, což se mi taky někdy stává. Což je škoda, protože tohle to mohlo být full pené APčkem i skillem. On se bojí, protože pravděpodobně nechce umřít, nechce se nechat hloupě odchytnout. 44 jede tamhle vzadu. Jestli se mu pomůže povede dát ránu. Kdyby se podíval na minimapu, tak by zjistil, že je vidět, že ta 44 jede až za tím skladem, nebo za tou fabrikou, nebo co to tam je. Že tady tu ránu vůbec nemusel střílet, ale to je v podstatě ne tak relevantní, sučko zabíjí to CCčko, nepřátelský, a zbývá ta 44. Kapík prediktí, že ho pojede na záda, ta predikce byla celkem přesná, je tady za barákem, najde mu tam. Tady se kjure svůj třetí kill, 6087 damage. A opět nutno podotknout, že se jim utopil Emil. Já teda nevím, kolik měl HPček. Můžeme se podívat teoreticky tady ze statistik, jestli se jim neutopil full HP, protože jestli bude mít nulu nebo nějaký hodně špatný damage, můžeme předpokládat, že se utopil full HP. A ten Emil má nulu. To znamená, ten Emil se nejspíš utopil full HP. Představa, že kapík má 6082 damage a utopil se jim tank, který má skoro 2000 HPček. No ani nechci vědět, jakou bitvu tady mohl sfarmit, protože tohle to byla potenciálně skoro 8000ová bitva. Opět říkám, kdyby se ten Emil neutopil. Každopádně i tak, naprosto huge hra, 6082 damage. Samozřejmě M-ko, samozřejmě high caliber, 2k nabouncováno. Velmi solidní zárobek a jako potahal celkem ten tým. TPčko, nikdo nezahrál. Shodneme se na tom, že nikdo kromě kapíka nezahrál. Krásná hra, moc krát děkuji za poslání tady té hry. Bylo to opravdu, tohle to jako byl dobrý farming simulátor. Ale tak, kdo by nechtěl takovýhle farming simulátor zcela upřímně. Tak jo, tohle by byl druhý komentovaný replay na SMVCC64. Moc krát děkuji, že jste koukli tady tohleto videjko. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat. V popisu všechny potřební odkazy a vy se vidíme u nějakého dalšího videa nebo nějakého dalšího kontentu. Zatím se mějte, posílejte mi svoje velmi dobrý replaye na můj komunitní Discord do růmky replaye a my se vidíme někdy příště. Zatím se mějte, ahoj.